Ahoj, děti. Strana 47 je zakončena druhým cvičením. Prosím, pokuste se vyřešit toto cvičení samostatně. Přerušte video a řešení si ukážeme za chvilku. Děkuji, že jste pracovali poctivě a vyřešili jste to zcela samostatně. Nejdříve jste si přečetli zadání. Vypočítej. Kolik utratili žáci za poslání SMS, když víme, že za jednu SMS museli jejich rodiče zaplatit 3 koruny? Tak tady máme počet zaslaných SMS. Jirka poslal 4 SMSky, Pepa 2 a Aneta 5. Sloupeček výpočtu a zde zapsat peníze. Tak, společně aspoň jeden řádek. Jirka poslal 4. A čtyřikrát za tři koruny. Tak do výpočtu tam ty koruny psát nemusím. 3 plus 3, to už mám dvě SMSky, třetí, čtvrtou. A klidně jste tady mohli napsat, rovná se, ano, 12, ale tady celkem korun, tak tady musí být 12 korun. Tak zkontrolujeme. Uhum. Tak, ano, oni to tady mají bez rovná se, ale tady mají jednotky. Dobře, tak, Pepa 2, 3 plus 3 rovná se 6, výborně, a Aneta 5, pět, takže 5x3 pět sečtená rovná se 15. Takže rodiče Anety zaplatili 15 korun. Máte? Výborně. Tak až budete posílat SMSky, tak ty SMSky nejsou zdarma. Ty někdo musí zaplatit.